Dobrý večer, vážení diváci. Je pondělí, krátce po 9. hodině, takže je čas na politickou debatu. A dnes máme témata ceny, komunální politika, senát, prezident, europarlament. No bude toho hodně. Já vítám mé dnešní hosty. Pan doktor Zdeněk Hraba, senátor. Dobrý večer, pan doktore. Dobrý večer. A Tomáš Zdechovský, europoslanec. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já jsem to tady naznačil. Co bude, pane doktore, rozhodovat komunální volby? Víte, komunální volby a prezidentský z mého pohledu poměrně překvapivě rozhodují věci, které se jich vůbec netýkají. Jo. Jinými slovy, prezidentský a komunální volby opravdu, alespoň ve velkých městech, rozhodují celostátní témata, s kterými ty různý magistrát, ať už je pražský, brněnský, ostravský, plzeňský, nemají nic společného. A na druhou stranu v menších městech rozhodují opravdu ty komunální sdružení nebo vyhrávají pravidelně komunální sdružení, které opravdu s těmi věcmi lokálními mají společného. V těch velkých městech to tak není. Co teda bude rozhodovat? Tak zcela jistě to bude hospodářská krize. To si myslím, že bude dominantním tématem komunálních voleb a i senátních voleb v té části, ve které se budou odehrávat, té části republiky. Myslím si, že už je to vidět i na billboardech, na kampani, kterou Andrej Babiš rozjel. Jednoznačně to bude tedy hospodářská, finanční, energetická krize. A to je, jako ty jsi to řekl, ono je to totiž vlastně jedna velká lež. Komunální volby rozhodují celostátní témata, s kterými ty komunální politici, ať už jsou to komunální v uvozovkách, protože pražští zastupitelé jsou zastupitelé velkého města, disponují s rozpočtem srovnatelným s ministerstvem nebo možná i větším, ale s tím v zásadě nic udělat jako nemůžou. Jo. Andrej Babiš teď jede zcela evidentně prezidentskou kampaň nebo jednu kampaň společnou prezidentskou plus komunální s tématem, s kterou už prezident vůbec nemá nic společného. Za Babiše bylo líp, tedy sociální. Nebylo by dobrý mluvit pravdu jako lidem, nebo ji nechtějí slyšet, že zastupitelé hlavního města se sociálními dávkami nemůžou nic udělat. Ani s cenami energii nemůžou nic udělat. To je provokativní otázka. Provokativní otázka, provokativní odpověď. Andrej Babiš bude volit vždycky témata, která zabírají. Poučil se třeba od sociálních demokratů. Hlavním tématem krajských voleb v roce 2008 byly poplatky ve zdravotnictví, se kterými tehdy ta krajská zastupitelstva také nemohla nic dělat. Takže je to čistokrevný marketing. No, já bych... To je stejné téma, jo. Upřímně, evropské volby na českém území taky rozhodují témata, které s evropskými záležitostmi v zásadě nemají nic společného. Je to jako stranická příslušnost a témata evropská, podle toho se lidé nerozhodují. Vy jste europoslanec, tím jsem chtěl naznačit, že vás se to týká samozřejmě taky. Tak jo, ale já jsem byl manažerem kampaně Spolu, nebo jeden ze šéfů vlastně té kampaně, a samozřejmě my jsme potom cílili hlavně na emoci. Já si myslím, že rozhodnou emoce, prostě Andrej Babiš teďka může přepálit a on možná přepálí tu kampaň, protože věděl, že za Babiše bylo lépe. Na to je spoustu hejtu a spoustu vlastně těch reakcí těch lidí, ale na ten podzim on nemusí mít to jakoby pravý téma a to emocionální téma se začne vybírat pro ty volby někdy v polovině. Já vím, blížíme se teda do toho, že volby budou rozhodovat emocionální stavy lidí těsně před volbami, takže to budou opravdu ty televizní debaty, nebo čekají nás taky velké meetingy s vlajkami různých politických uskupení, jako vidíme, já nevím, teď nedávno byly francouzské volby prezidentské, teď se ve Francii konají parlamentní, kde prostě se konají velké shromáždění a vypadá to jak fotbalový zápas. U nás ta politika byla zatím taková jako klidnější, mně přijde, když to řeknu takhle. U nás určitě budou jakoby v budoucnosti čekat takzvaný sociální meetingy na sociální síti. To znamená, že vlastně politik dá status a pak se na něj nasype během 5 minut třeba 300 jeho podporovatelů, aby co nejvíc rozšířilo jeho názor, protože tím vlastně zvýší ten rating jakoby toho dosahu. Tohle to nás čeká, ale jestli na ulici, já si nemyslím, že Andrej Babiš nebo kdokoliv jiný dostane třeba na zimní stadion nebo někde 8 000 lidí. Prostě nedostane. No,
se nedivil teda, no. Ono taky platí takový pravidlo, že čím větší průšvih nebo nějakou jako viditelnou akci typu přivázání se ke dveřím ministerstva práce nebo svolání nějaké demonstrace, byť tam přijde pár lidí, tak ono to přivolá pozornost médií, takže ten druhotný efekt, že média o tom píšou, o té aktivitě je tady zřetelný. A upřímně, já mám takový pocit, že ty populističtější strany toho budou využívat čím dál tím častěji, no. Ale pamatujete si Kateřinu Žak, jak se dostali zelený vlastně do parlamentu, jak se nechala takzvaně zbít z toho policistu, který strhl na zem? Já zase Kateřinu Žak tady obvykle jako bráním, protože nenávist vůči zeleným a snaha dostat je z parlamentu a vlády, která pak se na ní svrhla tím, že zapomněla nějaký okno v televizním show, myslím, Jana Krause, tuším, to bylo, ne Václav Moravce, Jana Krause, a nemohla si vzpomenout, co je biomasa, což nepochybně asi tak minutu po tom pořadu si vzpomněla, ale všichni to dali pěkně zpapinkat teda, no. Pane doktore, od těch kampaní a od obsahu těch kampaní, pojďme k té sociálním záležitostem. Opravdu to bude takové téma? Teď je inflace 14,2, což je ale průměr. Víme o tom, že pocitová inflace, kterou zažívají rodinné rozpočty, je vyšší. A víte, rodinné rozpočty, to je totiž základ. Vás politiky volí lidé, kteří vás politiky hodnotí podle rodinného rozpočtu. Kdyby vás volili firmy nebo já nevím, neziskové organizace nebo někdo jiný než členové domácnosti, tak možná byste se chovali jinak, ale vás volí rodiny. Vás volí členové rodin většinou podle peněženek, co bychom si povídali. Tak pokud můžu mluvit z pozice Senátu a rozebereme si ty hospodářské politiky. Fiskální politika, daňová politika, teoreticky o tom může rozhodovat Senát, to znamená zrušení DPH, zrušení spotřební daně. Co se týká rozpočtu, to je věcí poslanecké sněmovny. Pokud vezmeme monetární politiku, tak to je Česká národní banka. Tam Senát jako takový nemá vůbec žádné pravomoci. A další politiky, to už je hospodářská politika, řekněme zahraniční, to je opět věc České národní banky, potažmo rozhodování euro ano nebo euro ne. A pak už je to rozhodování, zda inflaci, řekněme menší, jako je v Evropské unii, vykoupená větší nezaměstnaností nebo větší inflaci a nejmenší nezaměstnanost v Evropě. A je to velmi těžké rozhodování, který z těch hospodářských cílů sledovat primárně, protože se to může velmi odrazit třeba to přepálené snížení inflace tím, že se omezí množství peněz v ekonomice. Můžeme snížit razantně inflaci, ale zvýšíme velmi nezaměstnanost. Teď, co je lepší? Tohle téma včera zvedl guvernér České národní banky v otázka Václava Moravce. Jsme tady zmiňovali jednu show, tak teď řeknu druhou. A on říkal, dobře, Francie má 5% inflaci, ale má podstatně větší nezaměstnanost. To přeci nechceme. No já nevím. Přiznám se, že jestli nezaměstnanost bude teď, a teď zase blíží se konec května, takže zhruba 10. června dostaneme čísla za květen, tak ona možná bude 16. Tak já vám nevím. No, tady je to... Česká národní banka má rozhodování, zda podpořit korunu, protože pokud bude koruna oslabovat vůči euru, tak se bude levněji dovážet, respektive vyvážet, a postihne to, pokud bude posilovat koruna, tak to postihne exportéry. A pokud to postihne exportéři, tak budou postupně krachovat a odrazí se to v té nezaměstnanosti. Je to složitá věc, tak pojďme jednoduše. Ceny nemovitostí. Jste senátor, jste vyhlasný advokát, a teď jsem chtěl říct říčanský, jste teda vyhlasný právník, pražský advokát, ale jste součástí koalice za Říčany. Takže budete kandidovat na starostu Říčany, je to tak? Je to tak. Ohlásil jsem kandidaturu, rozmýšlel jsem se dlouho, nakonec jsem se tady s mým týmem rozhodl, že do toho půjdu. No tak mě teď vysvětlete, co teda s těma cenama. Tak já nevím, začneme konkrétně u bydlení. Říčan se to týká také, týká se to Prahy. Razadně se zvedly ceny hypoték, to znamená úroková sazba, ale s cenami nemovitosti to neudělalo vůbec nic. Možná se trochu zbrzdil ten růst, ale neudělalo to nic. Teď vidíme, že dramaticky stoupají zase ceny nájmu. Tady v Praze teď není výjimkou garzoniéra za 30 000 korun. To už mi přijde jako opravdu absurdní. Jako holý nájem garzoniéry v Praze za cenu, která je srovnatelná s průměrnou mzdou. Má to jaké jako řešení?
No samozřejmě, zvýšit výstavbu, protože počet bytů, které jsou volně k pronájmu, klesl o 60%. A těch bytů je prostě málo k pronájmu. Samozřejmě, že se v tom projevila výrazně i ukrajinská krize, protože 300 tisíc lidí bylo nutné někde ubytovat. Neříkám, že všichni jsou ubytováni v privátu, v soukromých bytech, ale samozřejmě se to na tom odrazilo. A je potřeba prostě zrychlit stavební řízení, nekomplikovat. Ale to přeci jako nemůže vyřešit teď jako problém cen v Praze a v Středočeském kraji. To prostě nemůže, protože to bude trvat několik let, možná 5. A navíc já mám takovou obavu, že ten hlavní, kdo nebude chtít, aby ceny klesaly, jsou ty developři. No ono to má, ten hlavní důvod je neustávající poptávka, protože pokud lidé očekávají inflaci, tak nejistějším a velmi konzervativním způsobem, kde uchovat si peníze, jsou nemovitosti. A ta poptávka prostě je pořád vysoká a šroubuje ty ceny, byť už ne takovým tempem, pořád výš a výš. Nevíte, já jsem trošku háklivý na to, že se řekne lékem na pokles cen nemovitosti je nový stavební zákon, aby se rychleji stavělo a pak jako poklesnou. A co se stane, když ne? Jo. Lékem na ceny energií je výstavba nový jaderný elektrárny nebo dostavba Dukovan. Já říkám, no dobře, ale to je, dejme tomu, za 20 let. Nový stavební zákon možná začne fungovat až za 5 roku a do té doby. No ty nástroje samozřejmě existují, ale já bych se jich bál. Je to regulované nájemné, které vyvolá převis poptávky opět po tom nájmu a korupci. Korupci a to, co jsme zažili, prostě nedostatek bytů, předhánění, pořadníky a tak dále. Ty nástroje jsou, ale já bych před nimi velmi varoval. Úplně téma. Víte, to je jako na hraně. Jo. Tuto chvíli tady na Barrandově byt 3+1 opravdu nepořídíte pod 10 milionů korun. Jo, což je opravdu jako částka, kterou pokud si mladá rodina půjčí od rodičů nebo má uspořeno, já nevím, svatební dár nebo něco, 2 miliony korun a bereme si 8 milionů korun hypotéku na 3+1 tady na sídlišti Barrandov a to ještě je byt, který byl vystavěn někdy v 70. 80. letech a pak zrekonstruovan, tak je to jako na hraně. Upřímně řečeno, 30 tisíc korun za garsonku. Jo. No, to se týká Brna, to se týká samozřejmě Plzně, Hradce Králové a tak dále. Jo. Ale ono se dneska ta rodina ho nevezme, protože tu hypotéku si nevezme, protože jsou tam změny vlastně v zákonech. Ale já bych možná reagoval na to první, co jste říkal. Tak si vyberme teda, jakou cestou půjdeme. Buď to teda vyhážeme peníze z vrtulníku lidem, nandáme a zvýšíme ještě dál inflaci, nebo utáhneme ty peníze nějakým rozumným způsobem. A všichni nadávají na současného guvernéra České národní banky. Včera třeba, jak hovořil, tak mi to přišlo racionální. Prostě musíme najít nějaký kompromis mezi úrokovými sazbama, mezi tím, jak tu situaci budeme řešit. A budeme muset si na chvíli utáhnout prostě opasky. Víte, já říkám, že vlastnit dům v Říčanech nebo byt na Praze 1 není automatický. To jsou skutečně prémiové nemovitosti, prémiová místa, kdy není žádný právo vlastnit vilu v Říčanech. To fakt už od první republiky platilo, že to si fakt můžou dovolit jenom ti, kteří na to skutečně mají. Ale jako bydlet by se mohlo, ne? To určitě. Za 30 tisíc... Ale říkám, to je nějaký soubor opatření, ono to není jednoduchý, není to jenom stavební zákon, je to prostě umožnění jakoby by třeba do výstavby. Dobře, ale administrativní zásahy ne. Administrativní zásahy ne, určitě nechceme jít tou berlínskou cestou, protože to, co třeba navrhovali v minulosti Piráti, že uděláme jako v Berlíně a my jsme oba dva na to... No ne, tak dobře. Tak druhý téma, aby jsme byli konkrétní u těch cen, jo. Energie. Víte, elektrická energie. Já dám několik příkladů nebo několik bodů. Andrej Babiš někdy v říjnu nebo v listopadu minulého roku ukázal na Bohemia Energy a říkal, to jsou ti, kteří mohou za zvýšené ceny energie. To jsou ti viníci. Já jsem tady od začátku k tomu byl velmi opatrný a říkal jsem, tak podle vyjádření představitelů Bohemia Energy ty ceny energie, kde oni nakupují, na těch burzách rostou tak dramaticky vysoko, že prostě nemohou dodržet ten svůj obchodní odhad a včas zatáhli za záchrannou brzdu, aby se dokázali vyrovnat se závazky vůči klientům, zálohami a tak dále, což konec konců udělali. V žádném insolvenčním řízení nejsou, v konkurzním řízení také ne, ze vším se vyrovnali. Ti klienti přešli k
jiným dodavatelům, většinou k ČEZu, tam, kde to bylo možné, i k jiným. A viníkem za ty zvýšené ceny bylo to Bohemia Energy. Tak toto bylo Andrejem Babišem a dalším lidem vysvětlováno. Ono se ukázalo, že to vůbec není pravda. Že těch obchodníků poté zastavilo tu činnost celá řada. A hlavně ty vysoké ceny vůbec neklesly. Lidé očekávali, ano, přejdeme rychle z toho dodavatele poslední instance k nějakému jinému a rychle to klesnou. A ono vůbec ne, ono to nadále stoupá. No a ještě k tomu mám jednu poznámku. Já jsem s překvapením zjistil, že ČEZ za první kvartál vydělal skoro 30 miliard. Takže otázka je, komu to vlastně celý vyhovuje? Tak, promiňte, ceny energií. Ceny energií. Tady je to opět velmi složité řešení, ale Česká republika má jednu výhodu a to je majoritní vlastnictví ČEZu. A myslím si, že tudy by cesta mohla vést, že tady by prostě mohl stát, neříkám rozdat ten zisk ČEZu, ale prostě rozumně investovat a třeba vykoupit další společnosti a ujmout se trhu s energiemi. No, víte, já jsem to říkal Miroslavu Kalouskovi minulý týden, on se rozčil a říkal, no ale to je přeci normální, každý podnik potřebuje dosáhnout co nejvyššího zisku. Já jsem říkal, dobře, ale přeci odjak živa existují různé, nebo moderní společnosti, různé předpisy, které chrání hospodářskou soutěž, zabraňují dominanci na trhu a pokud už je, zabraňují zvyšování nebo zneužívání cen v případě takové dominance. Existují společenská pravidla, kdy v Americe, já nevím, firma, která dosahuje zisku na úkor životního prostředí, tak je tvrdě trestána burzovními regulátory. Jsou různé žebříčky, aby prostě se takové jednání jako nevyplatilo. A Miroslav Kalousek mi říkal, že ne, že dosažení co nejvyššího zisku je naprosto základní princip tržního hospodaření a že těch 100, 120 miliard ČEZu ročně je v pořádku. Já jsem si jenom jako říkal, jestli to v pořádku je. A tak pokud narážíte na zneužití dominantního postavení, tak tam je jedna z definičních částí toho je, že to je v neprospěch spotřebitele. A pokud by ČEZ dominantně ovládal trh s energiemi ve prospěch spotřebitele, českého spotřebitele, tak je to podle mého názoru naprosto v pořádku. Jinými slovy, vy naznačujete, vykoupíme minoritní akcionáře, teď se o tom hovoří v tom ČEZu, že se to nějak rozdělí na obchodní a výrobní část, vykoupíme ty minoritní akcionáře, stát tedy z pozice 100% akcionáře může rozhodovat o čemkoliv, aniž by mu hrozily žaloby od těch minoritních akcionářů, případně nějaký náhrady, škody a tak. A takhle bychom mohli regulovat cenu energii. Takhle to myslím. No je to jedna z cest a myslím si, že by byla schůdná prostě buď rozumný squeeze out, anebo investice celého ČEZu se stávající akcionářskou strukturou. Pane Zdechovský, vy jste takový zarytý zastánce jako tržní svobody. To jste mě řekl, že u těch nemovitostí trh si s tím nějak jako poradí. Já si nejsem jako úplně jist, jestli teda v Praze, Hradci, Brně si s tím nějak trh jako poradí v téhleté době. Nejsem si úplně jist. Opřímně řečeno v těch energiích už si nejsem jist jako vůbec. Když to necháme být a nějakým způsobem budeme subvencovat trochu ty nejohroženější, že se to nějak srovná. Já mám pocit, že se to nějak nesrovná. Tak buď to se dá politika dělat jakoby principem Andreje Babiše, že rozházím všem. Snížím DPHčko, všichni, ta cena na chvíli klesne, pak to bude jako v Polsku, že ta cena zase nahoru vyskočí jako toto. A nebo to uděláme jakoby řízená podpora těch nejslabších, těch lidí, kterých se to dotýká, rodiny s dětmi a tak dále, a těm budeme dávat peníze. Mluvil jste tady o zisku nebo dividendě, možné dividendě vlastně z ČEZu, tak proč tu dividendu nepředstavíme a nedáme ji vlastně, my ji můžeme dát těm lidem, na který nejvíc dopadá vlastně. No to právě nemůžeme, jo, protože vláda teda říká, že je to v pořádku a že pokud bude, dejme tomu, polovina toho zisku rozdělena, nebo já nevím, jak akcionáři nakonec rozhodnou, ve finále o tom rozhodne stát, no tak to bude příjmem státního rozpočtu a sníží to státní dluh. Já si jenom jako říkám, současně vláda říká, ano, že nebude zvyšovat daně a současně tedy nechá ČEZ vydělat 100 miliard korun platbami podniků plus domácností a říká, že ta dividenda je v pořádku, že prostě zapadne do toho státního rozpočtu a je to. Ona zapadne do rozpočtu a když ji bude mít vlastně ministr financí v rozpočtu, tak může se domluvit s ministrem práce a sociálních věcí a vlastně dneska už máme poměrně dost, jakoby bych řekl, informací a čísel o tom, kdo dneska potřebuje vlastně tu pomoc. Takže já bych ji adresně rozděloval. Adresně rozdělat, to je jako modla, akorát to říkáte koalici spolu. Pořád dokola adresní příspěvky a děláte přesný opak.
Jak jo. To myslíte? Tak třeba snížení spotřební daně z benzínu a nafty. Na 3 měsíce. Na 3 měsíce je na 3 měsíce plošný opatření. 5 000 korun rodinám, poměrně široce rozkročených 5 000 korun, je de facto plošný opatření pro rodiny. To se na mě jako nezlobte. Jo. A takhle bych mohl jako pokračovat. Dobře, ale je spoustu rodin, který to plošní opatření prostě nevyužijí. Vy ho nedostáváte automaticky. Vy se o to musíte požádat. A požádáte si, jsou tam nějaký kritéria na začátku. Vy spoleháte na to, že někdo nemá internet, že neví, jak se to udělá, že má ostych k tomu, nikdy jsem o nic nežádal, tak co bych teďkon žádal? Ne, já třeba z principu v životě nežádám a nežádal jsem ani, když jsem byl europoslanec a mám prostě 4 děti a fakt jako říkám a ani si nemyslím, že nikdo z mých dětí někdy bude prostě žádat. I kdyby na to nárok měli. No, tak já nevím, pane doktore, je to jako, mně to taky tak připadá. Musíte si požádat, je to poměrně komplikovaný doložit různými potvrzeními a tak dále. Je to také spojeno s tím, že třeba poprvně 55 nebo 60 letech žádám stát o pomoc. Zatím jsem si vždycky ze svojí životní situací poradil sám. Teď prostě žádám stát o pomoc, tak to lidé třeba neudělají nebudou to chtít. A pak je tady ještě jedna věc. Čím více těch rodin bude, tím větší jsou takové ty transakční náklady. On tu žádost někdo musí zpracovat, on někdo musí koupit na to nějaký informační systém, on to nějak musí zúřadovat, někdo to musí zkontrolovat. To znamená, té práce a nákladů s tím spojených je prostě strašně moc. No, sociální záchranná síť prostě musí fungovat. Stát nesmí dovolit, aby někdo spadl a propadl tou sítí. Tam prostě musí být nějaké univerzální pravidlo. Nemůže to být adresně samozřejmě až na ty jednotky lidí, ale prostě ta záchranná síť musí fungovat při určitém poklesu příjmů, při určitém rodinném rozpočtu. Prostě stát musí pomoct. Tam to je bez diskuze. Dobře, tak to byla otázka cen. Já z toho moc moudrý nejsem. Přiznám se, že v těch extrémních případech, jako jsou ceny nemovitostí a energií, tak začínám mít pocit, že kombinace plošného nějakého zastropování a kombinace samozřejmě adresné sociální pomoci asi bude ta cesta, ale... Říkám, plošné zastropování, jako minulý týden letěl s Luďkem Niedermayerem a strávili jsme ten let vlastně diskuzí o tom, jakou cestou se vydat a i renomovaný ekonom, jako ten Luděk prostě je, tak on taky nemá to jednoznačný názor. A opravdu říkám, včera jsem, já obecně otázky Václava Moravce neposlouchám, ale opravdu jsem si pustil tu část, kterou říkal novej guvernér České národní banky. Starý guvernér tam byl. Tam byl Rusnok, ale potom jsem viděl v televizi možná na 24, nebo kde mluvil novej guvernér. Aleš Michal, to jsem zase nekoukal já. To, co on říká, tak prostě je pravda. My musíme najít nějaké řešení, které bude vlastně, bych řekl, systémový a který nerozevře ty nůžky, aby naopak... No ne, uznejte, že zatím to všechno selhává. Jo. Já, když jsem ministerstvo financí, jako boj proti vysokým cenám těch pohonných hmot, benzínu a nafty, jako opatření udělalo teda na 4 měsíce od června do září snížení spotřební daně. Otázka, jestli se to v těch cenách vůbec projeví. Já jsem začátku upozorňoval, že nevíme, za kolik ty rafinérie v době, kdy to bylo schváleno, to byl duben, za kolik budou nakupovat, vyrábět, vůbec netušíme, jestli v červnu ta koruna 50 k něčemu pomůže. Možná v té době už bude cena 50 korun. Já nevím, to znamená, ta koruna 50 de facto je úplně zbytečná, protože lidé stejně neucítí žádný pokles ceny. Třeba to tak jako bude. Mimochodem za 14 dní to tedy začne platit. Já jsem vládu podezříval z toho, že to chce kvůli cestě do Chorvatska. Kvůli letním prázdninám. A druhá věc, ministerstvo financí začalo nějak jako schromažďovat čísla od těch benzinových pump. Aby to teda schromažďovalo. A pak zjistilo, že s tím stejně nemůžou nic dělat. Že to teda schromáždili, konstatovali, že pumpy mají vysoký marže a tím to tak jako vadne. Jo? Starší, tak reagujte. Já na tohle chci reagovat. Já jenom, když jsme to probírali na ústavně právním výboru, tak jsem se právě zástupců pana náměstka ministra financí na to ptal. V podstatě ten návrh je o naději. O naději, že když se sníží spotřební daň, nebo respektive daň jako taková, nebo DPHčko, tak se snad to promítne do nižších cen, protože samozřejmě ty ceny finální potom dělají ti
prodejci. Kontrola marží je také naděje, že se budou chovat mravně. Samozřejmě, že existují koncerny, které už si to prodají těm svým finálním pumpám vlastně, tak za takovou cenu, kde potom jenom dají malou marži. A konkrétně PKN, Orlen a MOL vlastní i tu rafinérii. No, tak si samozřejmě svým pumpám prodávají za cenu, kterou oni potřebují, že jo, to je jako pochopitelný. A tady upozorňuji několik ekonomů na to, že vlastně těm svým koncernům se ta marže se několika násobně zvýšila. Vlastně nedávno tom vyšlo i několik článků na českých médiích. A tam je prostě problém, a tam je prostě tlak, a tam si myslím, že ano, tam se může udělat víc, že prostě třeba ti ministři, až se potkají na radě s maďarskými nebo polskými ministry, řeknou tak hoši, nevyděláme. A oni jim řeknou, že si nemají nic společného, že jim je to jako jedno. Vlastně, že no tak já nevím, jestli je to 100% vlastněný polským nebo maďarským státem nebo z části, nebo jak to tam je. Oni jim řeknou, že se na to můžou vykašlat. A nemáte pocit, že všechno tohleto debatování, když je půl roku opravdu jako cenová vysoká nervozita, ta inflace opravdu letí nahoru, vidíme to každý týden a furt tak jako debatujeme filozoficky, z jakého pohledu k tomu přistoupit a tak půl roku už debatujeme a ceny si jako toho nevšímají. To je jak virus si nevšímal ministerstva zdravotnictví, když se šířil covid. Našeho debatování si ceny v zásadě nevšímají. Ne, pane Soukup, no. Tak do toho řízneme. Řízneme do toho jako Poláci a co se stane? Nestane se vůbec nic. Poláci mají o 1% nižší inflaci, jak Česká republika. Přitom tam šli cestou úlevy na DPH, zastropování. Jděte se kouknout do polských obchodů. My to máme 50 kilometrů, takže občas zajedeme do polské Bedronky a koukněte se, kolik tam stály některé suroviny nebo některé jídlo prostě před 4 měsícema. A kolik stojí teďka? A ten nárůst je třeba 40%. Takže já jenom chci říct, že můžeme začít jakoby debatovat o snižování, zastropování a tak dále, ale sám víte, a vy jste jako v tomhle tom velmi pozorný ekonom a několikrát jsme se tady utkali o cenách bytu a tak dále, že když dáte nějaký stropy nebo začne stát regulovat, stejně ten obchodník nebo ta obchodník. Já vím, ale prostě něco se musí začít dít. Aktivita státu v tuto chvíli nepochybně potřebná je. Konkrétně třeba u těch pohonných hmot, no tak stát přeci vlastní přímo Eurooil, má, což je síť benzínových pump, jo, má Čepro, má celou řadu nástrojů cenových a tak, aby se začalo něco dít. To já si myslím, že je jediná cesta, skutečně jak intenzivnější role státu přes vlastní společnosti, prostě ten trh postupně získávat, protože když se rozkřiklo, že Eurooil zlevňuje o 4 koruny, tak se tam samozřejmě vytvořily fronty, tak buď nechť stát prostě nakupuje jako takový a prodává tu naftu a ten benzín. Jiná cesta podle mě. A to zřízení státního obchodníka s energiemi, s elektrickou energií. Já jsem to teda pochopil tak, že existuje miliardář Tykač, který nabízí státu 3 terawatt hodiny, což je jako velké množství elektrické energie k přímému odběru, to znamená obejde se ta burza v tom Lipsku a ten důvod je, že ten Tykač nemá dostatek peněz na to, nebo já nevím, jestli nemá, ale aby složil tu burzovní jistinu, což by bylo několik set milionů eur, které tam musí být, nebo já nevím, desítek milionů eur, které tam musí být uloženy. Nabídne to státu přímo, stát si zřídí obchodníka s energiemi a nabídne to do nějakého limitu nějakým předem neurčeným rodinám. Předpokládám, že těm sociálně slabším v nějaké výši odběru. Mně to zas tak jako špatný úplně nepřišlo. Akorát zas na tom vydělá jeden český miliardář. Pochodem, my těch energetických miliardářů máme podle mě největší hustotu na obyvatele na světě. Tady je potřeba přestat uvažovat v tom, že na tom někdo vydělá a začít uvažovat racionálně, kdo na tom vydělá z těch jaksi obyčejných obyvatel, že to bude ku prospěchu řádově většího množství lidí a možná tady potlačit trochu tu závist. Já nijak nelobuju pro pana Tykače, ale to, že se obejde v uvozovkách ta burza, tak to může být jedině. Mně to nevadí, já jsem jenom konstatoval ta fakta, mě to nevadí, jenom nevím přesně, kdy by se tohle mělo udělat, jo? Jestli by to asi netrvalo 2 roky, nevím. Já na tohle jsem odborník, takže vůbec nevím a vůbec nevím, že něco takového je a jestli je to vůbec možný. Já obecně jako nesouhlasím s nějakýma energetický burzy, jestli jsem to dobře pochopil, tak je to tak, že ČES jako výrobce energie to prodá na tu burzu
a od té burzy to koupí jiný ČEZ, jako jiná odnož ČEZu, která pak s tím obchoduje. ČEZ si stěžuje, že na tom obchodu samotným má ztrátu a na té výrobě, že má velký zisk. Já nevím, mně to přijde jako jedno. Já říkám, jo, já na to jsem odborník. A tohle to, byste se mě zeptali, jak ČEZ má jakoby dotace a jakým způsobem... Ne, já se ptám na to, jak to dělají jiný státy, jo, jestli o tom máte nějakou povědomost, protože po sociálních sítích se šíří to, že my prodáváme energii za levno do německé burzy a za droho to tam jako kupujeme a kdybychom to dělali napřímo, tak by to bylo daleko lepší a ceny energii by klesly. Což teď podporuje nabídka pana Tykače státu, že by se obešla ta burza a bylo by to jako levnější. Tak lidi to takhle vidí, že jsme jako hloupí, že nejdřív prodáme energii někam do Německa a koupíme si ji draho zpátky. Já vím, že to tak není, tak to je spíš taková návodná otázka, že jsi mi to vysvětlil. Jo, ale já říkám, jako, jak funguje burzovní svět nákupu energii, to... Já o těch jednáních, pokud se některá vedou, také nemám žádné informace, no. Ale logicky mi přijde dobrá cesta, prostě ten trh si tady privatizovat, když to v uvozovkách řeknu, pro Českou republiku. A na tu burzu posílat ty přebytky, že jo? Tak to asi jako celkem rozumím. My jsme, pokud vím, pořád čistým exportérem elektrické energie a máme tady strašně vysoké ceny, jo? Tak my, pokud vím, více než 10% energie vyvážíme, prodáváme do zahraničí a přesto Češi tady úpí pod cenama energie a současně ten ČEZ vydělává 100 miliard. Dobře, to jsou asi otázky, které mě úplně jako nezodpovíte, proč to tak je. Já samozřejmě tuším, proč to tak je, proč to každému vyhovuje, to víte, 100 miliard je spousta peněz. Kde najdete 100 miliard? Nikde. A plyn. To je teď za A politikum a za B veliká obava. Dlouhá léta tady byl jaksi subvencován přechod na domácí plynové vytápění. Byla to nejekonomičtější varianta. Dělali se různý dotace na plynový kotle a domácnosti se na to hromadně přesouvali. A teď ten plyn vypadá jako velmi rizikově. Teď samozřejmě není teplá sezóna, to znamená, teď zálohy na plyn nikoho zvlášť nedrtí, ani doplatky, protože se na plynu akorát vaří, topná sezóna není. Ale ona se jako blíží. No a to je ta menší část problému, protože na plyn jede samozřejmě velká část průmyslu a ta spotřeba domácnosti, řekněme to menší procento, v desítkách procent té spotřeby. Takže ten plyn je skutečně zásadní věc. Je jenom dobře, že Česká republika uvažuje a lobuje za to, aby měla výjimku pro odběr ruského plynu. Prostě ji taky tady nevidí. Já vím, Česká republika zasluhuje v mezinárodní politice jedničku za vztah k Ukrajině. No, za ten ruský plyn se přiznám, že tomu vlastně jako neúplně jako rozumím. My jsme to napojení na ty polský velkokapacitní výměníky nedodělali. To bylo v roce 2017 prostě zastaveno. Dokonce nemáme ani smlouvu z Nory, který právě Polákům dodávají ten plyn do těch výměníků. My jsme to jako nedodělali, ta stavba se jako zastavila a není to dokončený. Teď už to asi jako nedoženem, že jo, těch 5 roků, kdy se to nestaví, ale teoreticky vzato jsme mohli být napojeni na Poláky, nemuseli jsme tak 100% být závislí na tom ruském plynu. Teď prostě jsme, zase to bereme někde přes Německo. Jsem to dobře pochopil. A to se asi nedá úplně přesně identifikovat, jestli je to ruský plyn nebo jaký, ale ruský to je. Teď jsem viděl, že ČEZ teda platí v těch rublech přímo, ale to je jenom kousek, trošku. Přímo bere ČEZ jenom trochu, ale platí v těch rublech. Otevřel si účet tý Gazprombank. My platíme Němcům v eurech, ale ty zase už platí v rublech. Takže jsme tak jako přistoupili na Putinovu hru. Takhle to je. Tak je to věc kompromisu. Prostě ekonomika se nemůže zastavit. A je to vynucený kompromis. To je také potřeba říct a uvidíme, jaká bude další fáze války. Ona dojde k nějaké fázi, kdy budou jedna diplomaté, kdy bude uzavřena smlouva a která se nepochybně bude týkat i plynu. Já tomu rozumím. Já asi si nedovedu představit, že by se sem úplně vypnul plyn. Akorát moc nerozumím, co teda se bude dít. Teď jsme přijali ruskou hru. Bereme ruský plyn z Německa, když ho bereme přímo od Rusů, platí ČEZ jako v rublech, tak dobře, teď se bez něj neobejdem, ale úplně nechápu přesně, co budeme dělat. Jako spoléháme na to, že se to v Rusku jako změní a ono se to nějak narovná, nebo budeme stavit ten plynovod do Polska, nebo co budeme dělat? Nebo možná o tom jako nevíte, nebo... Ale tak já mám
ty informace obecné, ale určitě se uvažuje, co já vím, o investici do té, na toto zkapalněného plynu do terminálu, který by Amsterdamu, myslím. Z Amsterdamu, takže to je určitě také cesta, samozřejmě ne asi dominantní dodávky, ale záleží upřímně na těch větších hráčích, jako je Německo. Helejte, a je to jako v pohodě pro vás, že ČES platí v těch rublech a přes Německo my platíme taky v rublech, respektive miladně v eurech, ale víme, že oni platí v rublech. Je to jako... Tak my jsme platili už i dřív v rublech, potom jsme platili v eurech. No, víte co, to je taková politická hra. To je, zase říkám, tady odkážu na kolegu Niedermayera, který říkal, že to je jenom spíš pro Putina, aby ukázal doma, že teda má nějaké úspěchy, ale neukázal tam třeba to, že vývoz nebo export kamkoliv do zahraničí mu klesl Rusku o 50%, že o 30%. A je to jako hodně. Jo? Já jsem se koukal na ekonomický novinář Miroslav Motejlek uveřejnil obchod Ruska a Spojených států. Jo? A kromě nerostných surovin se, myslím, vyvezli rybářský pruty a kyblíky na zahradu. To je fakt. No, jinak se obchoduje pouze s nerostnými surovinami. No. Ale tak řada evropských zemí to prostě má nastavený a třeba teďka jsme měli minulý týden setkání s kolegy. No, že to těm Rusům jako je jedno, jo? Jestli se nevyváží do Evropské unie kyblíky na zahradu, tak jim je jako jedno, protože plyn a ropa se vyváží. Jo? To jo, ale to říkám, to tu ekonomiku nespasí. Ono se vyváží i železná ruda, ale teďka řada vlastně tady v Evropě oceláren začnou brát tu rudu a to bude velmi brzký době, třeba z Turecka, z Indie, prostě bude jí brát z Kazachstánu, budou jí brát ze zemí Jižní Ameriky a to na Rusko prostě musí zákonitě dopadnout. No a teď přeskočíme k té Ukrajině. Tak teď to vypadá přes všechny lidské tragédie, že se ta situace nějak jako zastavila. Zdá se, že přechází do takové vleklé fáze té války. Zdá se podle všeho, že Rusové nemají příliš sil na to, aby nějak dramaticky postupovali územím Ukrajiny, opustili už plány na ovládnutí toho Kyjeva, ale Donbas z části ovládají správně, ten Mariupol a to podle toho Azovského moře také. A zase na druhou stranu Ukrajinci zcela evidentně, pokud se nestane nějaká protiofenzíva, což já samozřejmě nevím, jestli ukrajinský generální štáb to plánuje, tak na to dost sil taky jako nemají. A takhle to pravděpodobně zamrzne, možná na léta. A je to asi hodně pravděpodobný v tuhle chvíli, ale říkám, my nevidíme jakoby ty plány na tu ofenzivu. Je prostě pravda, že u některého území se prostě už ta fronta posunovala asi 10krát, jo. Když se kouknete v kolem... Ne, co se bude jako dít? Co mezi námi diplomatická bude... jednání. Budou se muset víc diplomatické jednání. A to si myslím, že bude hodně teďka důležité. A jako bude, protože Rusové říkají, že Ukrajinci jako nejednají. Poslední diplomatické jednání se vedlo někdy v březnu, tuším. Pak se to zastavilo, to bylo v tom bělovejském pralese v Bělorusku a od té doby se jako oficiálně neděje nic. Ono se teda taky předtím nic moc nedělo, protože tam jezdili delegace na úrovni náměstků, ministrů, ty si tam jako vyslechli, co ty druhý říkají, zase odjeli do Moskvy a do Kyjeva a pak se jako nestalo nic. A jezdili parlamentní, vlastně v Turecku byli parlamentní, ale oni... Nebo ještě v Turecku, no ale tak to už... Neformálně probíhají, oni se setkávají. Já jsem slyšel vyjádření ukrajinské vlády, která řekla, že se nic jako neděje. Jo, ale třeba na Ukrajinu nebo do Kyjeva několikrát v poslední době letělo letadlo nebo byl tam přejezd nějakýho z oligarchů, které jsou dneska... Ten Abramovič a tohle, ale tak to jsou takový, nevím, oficiálně to... Tak diplomatická jednání určitě probíhají, to si můžeme říct, nemusí být oficiální, ale určitě každá strana testuje, co druhá strana, kam až je schopná ustoupit a ochotná ustoupit. A každá válka končí smlouvami, to je prostě fakt historický, takže nějakou smlouvou to dopadne, otázka v jak blízké budoucnosti nebo daleké. Může se to samozřejmě velmi dotknout třeba potravinového trhu, pšenice, vývozu a tak dál. To uvidíme, o co se bude vlastně v těch diplomatických jednáních hrát.
Nemusí to být nutně plyn. Časový, teď to vypadá, že to fakt jako zamrzne. Teď probíhají různé zprávy, že Ukrajinci chystají proti ofenzivu, Rusové přeskupují vojska, ale přeci no, už je to poměrně dlouhá doba. Už to, se to táhne několik měsíců. Myslím, ta válka, těch mrtvých přibývá. Volodymyr Zelenský říkal, že 100 vojáků denně umírá. Předpokládejme, že podobné nebo ještě větší číslo umírá na ruské straně. Ona ta trpělivost i veřejnosti není jako nekonečná. Myslím, ukrajinské a ruské. Váš nějaký odhad nebo vaše představa z jednání, které vedete v Senátu, jestli taková jednání nebo debaty se vedou s někým, kdo tomu rozumí, kdo má zkušenosti z vojenství, z mezinárodní politiky. Jak dlouho tohle může trvat? Tak to je, samozřejmě neformálně se o tom bavíme, ale nějaké predikce si nikdo netroufne říci. Teď to vypadá spíš na zamrznutí, na tu třetí fázi války. Vedou se, zakopávají se obě dvě armády, byť každá z armád tvrdí, že je blízko dosažení vítězství. Logicky to tvrdí vždycky každá armáda. Takže jednání určitě se vedou a myslím si, že to bude trvat minimálně do zimy. Tedy můj soukromý odhad a potom budou intenzivnější diplomatická jednání. No tak to vypadá minimálně do zimy, to prostě ano, to si myslím, že takhle bude, pak možná se začne něco dít. Já si myslím, že bude strašně důležitý, za prvé, jestli nějaká ze stran udělá nějaké větší vojenské průlom nebo nějaké vojenské vítězství, to si myslím, že bude klíčový, vlastně jestli třeba ruské armádě se podaří průlom a vlastně by obklíčila větší část ukrajinské armády, tak to si myslím, že by byla první věc. Druhá věc, která může jakoby vést k ukončení války, tak to jsou dopad sankcí. Ty sankce začínají teprve teďka pomalu nabíhat a fungovat. Oni začnou nejvíc nabíhat v červnu a v červenci a uvidíme, jestli to bude mít vliv. A nepřijde vám jako komický teď reakce na vstup Finska a Švédska do NATO? Oni to ohlásili, oficiálně teda podali, nevím, jak se to přesně dělal, pan doktor mě jako opravil, to je nějaká přihláška, nějaký prostě schválný akt parlamentem, že chtějí tedy začít ten proces toho přijímání a hned se vozvali Turci a Chorvati. Jo, že tam nechtějí. A teď Turci říkali nesrozumitelný důvod nějaký. Na mě to působilo, no to je jasný, že říkají nějaký nesrozumitelný důvod o geopolitice a nerovnováze sil. Zcela evidentně ten turecký prezident řekl, prosím vás, jestli po mně něco chcete, tak mi musíte současně udělat nabídku, co za to. Já to jen tak jako nepodepíšu, mě tohle to nezajímá. Chorvatský prezident byl úplně bezvadný. Ten říkal, že to souvisí s volebním systémem Bosně a Hercegovině. Jinými slovy, chce od Evropské unie zatlačit nějaký svůj vnitropolitický problém, který oni mají s chorvatskou menšinou Bosně a Hercegovině, což bylo ještě komičtější. To bylo jako na trhu. Jo? Dejte nám nabídku a my možná podepíšeme. U toho Turecka je to trošku jiný. Jestli jsme jako nejsme moc zamrzlí, jo? Že jsme takový pravdivý. Ale u toho Turecka je to tak, kde mají dneska všechny kurdské organizace, kde mají vlastně centra, kde je vlastně největší příjem vlastně a kde se udílí azyl v Evropě nejvíc kurdským, vlastně bychom řekli, kurdský straně pracující. No je to Švédsko, částečně Finsko, ale hlavně je to Švédsko, vlastně, když si kouknete ten jich. Takže tak, kvůli tomu jim lezou to, na nervy. Jasně. Jo. A tam vlastně i působí turecké tajné služby ve Švédsku a několikrát vlastně si stěžovali na ně. Takže je to tlak na Švédsko. Řešte kurdský problém, který máte vy ve Švédsku, aby nás neohrožovali naše zájmy. A my pak budeme s vámi jednat. To bylo evropský. A víte, co mě ještě z té zahraniční politiky překvapilo? Jak se vřele vítal Volodymyr Zelenský s polským prezidentem Andřejem Dudou. On promluvil v ukrajinském parlamentu, což teda obvyklý není. A opravdu se tam s ním jako vřele vítal. Mě to trochu překvapilo. Bylo to teď sobotu, myslím, nebo v pátek. A znamená to něco? Větší zbližování Poláků, odtržení Poláků od toho jednotního proudu. Tak možná to je, ale tak když si vzpomeneme mistrovství Evropy ve fotbale v roce 2012, také pořádalo Polsko a Ukrajina, takže to není nic jaksi nového, ten vřelejší vztah mezi Polskem a Ukrajinou navzdory historii a historickým vztahům, ale určitě je to velký diplomatický úspěch Andřeje Dudy, to je potřeba říci, protože začíná hrát jaksi intenzivnější roli v evropské politice a myslím, že i z tohoto důvodu to bylo takto provedeno.
Můžu k těm volbám ještě jedno, pane doktore, teď úplně to už je závěrečná otázka. Jo. Víte, co mi přijde, když se koukám na ty zahraniční představitele, Volodymyr Zelenský, řádově 40, Andřej Duda, řádově 50. Jsem viděl minulý týden mluvit finské představitele, švédské představitele, že mám takový pocit, že tu politiku dělají o generaci mladší lidi než u nás. Že možná ten politické strany a ten systém prostě neumožní mladším lidem se o to zajímat nebo něčeho dosáhnout. Andrej Babiš... Jurečka, Adamová, všichni tyhle ty jsou mladí, když si vezmete šéfa vnitra, že jo, ten je taky mladý. Tak já doufám, že nebudu napaden piráty z ageismu, ale i Senát se výrazně omlazuje v České republice. To je téma, já vím, to je správné, že jsou určitý představitelé, ale téma jako zájmu o politiku, věku politiku, kdy Andrej Babiš, takřka 70, je pořád považován za tu novou krev v politice a přitom za 2 roky bude slavit 70 a možná současně malé množství členů politických stran. Já jsem koukal, že v Rakousku lidová strana má 200 tisíc členů, což je masová tedy záležitost zabývat se politikou. U nás, myslím, že největší strana jsou komunisti nebo sociální demokraté, teď nevím, a tam je ten počet členů. Lidovci. Lidovci, možná 15 a u vás nějakých 18 nebo 20 tisíc, což zase ve srovnání jako s Rakouskem je hrozně málo, jo. Tak to je obecně vývoj politických stran a ochoty angažovat se v politických stranách. Prostě je úbytek toho, té členské základny u všech a lidovci jsou na tom nejlépe, podle mého názoru v České republice. Můj syn vstoupil do mladých lidovců. A jste na tom dobře, jo, u lidovců. Jo, u lidovců mladí lidovci jsou největší mládežnická organizace. Já jsem viděl, že jste měli preference teď asi 4%. Ale i kdybychom měli preference 2%, tak myslím si, že ve skutečných výsledcích my budeme mít 7 a více. A teďka jsme měli mimochodem 2 dny předsednictvo včera do dneška a připravujeme novou strategii a pevně věřím, že vás jako člověka znalýho politiky bude bavit. No tak já jsem jako vaší koalici celkem jako nakloněn, ale jenom, aby tam s váma ještě příště počítali. Jo? Určitě, určitě. Když budete mít 2%, tak ODS řekne, že vás ničemu... Podívejte se, uděláme příště nějakou kandidátku otec a syn. Synovi teďka je 18, chce jít do politiky. No ne vás, jako lidovce jsem myslel, že vás nebude ODS chtít, jo? Tak nás nebude chtít, tak já myslím, že my se shodneme tady s panem senátorem Hrabou a uděláme společnou koalici. Máme na ty ageisty a na tyhle ty různý psychopaty v politice, máme poměrně podobný názor a celkem sekáme i na tom psychu. Počkejte, ageisti jsou psychopati? Ano, ne, takový ty, který jsou velmi emočně vyhraněný. Teď jsem jako rýpnul do koalice Spolu, trochu jsem rýpnul do toho věku a takového toho trochu zasmrádlého politického rybníčku, který tak jako rozvířili Piráti, ale zdá se, že jako Piráti taky trochu, oni říkají, že za to můžete vy, že jste je překroužkovali a že tady má jenom 4 poslance, že jejich politická síla slábne právě kvůli tomu, že má jenom 4 poslance a že jste jako zamordovali. No my ne, to voliči. A to bych podtrhnul. Voliči je nechtěli. A to vaše spojenectví, ale já vím, nebudu se na to ptát. Počkáme do dalších voleb. Počkáme do dalších voleb. No, koalice Spolu tvrdí, že budou kandidovat Spolu navždy. Ono to teda vypadá, že vám ani nic jiného nezbyde, jo? Protože TOP 09 a KDU teď zrovna těm průzkumům nevévodí. Jo? Ale pane Soukup, vy jako odborník víte, že kolikrát ty výzkumy vyšly. Já jsem pamatuju si výzkumy na Fischera, na Drahoše, na všechny a pak ten výsledek je takový. Víte, nechme výzkumy výzkumům, reálnou politiku a to. Mně xkrát říkají, že jsem kandidoval poprvé, že se v životě do parlamentu z trojky nedostanu do Evropské. Vidíte, já už jsem podruhý europoslance. Já bych to podtrhnul, konzervatismus je na vzestupu, takže bych neměl o lidovce třeba obavy. Já vám do toho nechci teda mluvit, jo, ale jsem viděl Babiše v tom karavanu. No, abyste se nepřipočítali. Pánové, každopádně vám přeju hodně úspěchu a děkuji za to, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Díky za pozvání. A vám děkuji za pozornost.